Dobrý den, jmenuji se Jana Janáčková a chtěla bych vás pozvat do Valčtenských zahrad při Českém senátu. Je zde nádherné prostředí, kde se zde chodí relaxovat. Já jsem vás sem pozvala z jiného důvodu. Ráda bych totiž kandidovala do senátu na volební období 2022 až 2028 a pomáhala tak v České republice se zákonodárstvím. Tu práci znám, protože jsem zde byla již ve letech 2004 až 2010, zároveň jako starostka v Ostravě městského obvodu Mariánského Hory a Hluváky. Proč chci jít do senátu? Mám pocit, že v poslední době, hlavně za vlády Petra Fialy a jeho komparzu, se tato vláda nestará o lidi, nestará se o české lidi, má jiné zájmy, poslouchá pokyn z Bruselu, ze západu a hlavně rozhazuje český rozpočet a zadlužuje Českou republiku. Tím samozřejmě nechci říct, že minulá vláda pana Babiše byla lepší, v žádném případě. Ale já chci bránit normální, obyčejné lidi, aby cítili, že mají někde oporu. A chci to říkat otevřeně, ne za zavřenými dveřmi. Chci říkat otevřeně své názory, protože celou dobu, když jsem v politice, své kontinuální názory pořád prezentuji. Takže jestli se vám líbí moje práce, tak vás prosím o hlas. Děkuji.